Tomáš Chorý, tady se na to všechno podíváme ještě jednou. Oba dva se tam takhle drželi, možná větší aktivitu vyvíjel Tomáš Chorý a pak tam takhle zápasnicky zboural Davida Zimu a ten dopad pro slavistického stopera na zem byl hodně nepříjemný. To byl souboj dvou odchovanců Sigmy Olomouc a Chorý se Zimou skutečně vůbec nemazlil. Tady zbytečné nesportovní gesto kapitána Bořila.